Lenka Králová je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Paní Lenka Králová je softwarová vývojářka. To je moje profese, jinými slovy programováním se živím. Programátorka vlastně. Programátorka. Čudliky. To je to, čím se živím. A vaše hlavní téma, proto jste tady, co si budeme říkat, jste žena, která se narodila v mužském těle. A jste velmi otevřená. Mluvíte o těch věcech, velmi intimních, velmi otevřeně. Už se vám to někdy nevyplatilo? Já mám na to téma YouTubeový kanál, kam já si zvu i spíš ostatní lidi, aby mluvili o téhletý problematice, o svém životě. A že by se mi to někdy nevyplatilo, ta moje otevřenost, nemyslím si. Nevybavuju si žádnou chvíli, kdybych jako toho litovala. Nebo aspoň vás něco zamrzelo třeba. Jistý okamžik. Bylo ne, dobře? Ne. Jsem šťastná takhle, žiju si svůj život a myslím si, že je důležitý o tom tématu veřejně mluvit, protože třeba lidi, kteří tuhletu stejnou komplikaci životní zažívají, tak jim to strašně pomáhá vidět další lidi, kteří si tím taky prošli. A to je vlastně hlavní poslání toho mýho YouTubeového kanálu. Já ta videa netočím o sobě, ale vlastně dávám tam prostor dalším příběhům, kterých bylo v tuto chvíli něco kolem 40. Takže zhruba 40 hodinových rozhovorů jsem tam měla s dalšími lidmi, kteří si tímhle procházeli. A jsou to lidi všech možných profesí, všech možných věkových kategorií. Z těch lidí, kteří byli u vás na tom YouTubeovém kanále, a klidně řekněte ten název, ať si ho vyhledají. Jo, chci udělám reklamu. Jasně. Kanál se jmenuje V tranzu, takže vás tím všechny zvu. Byl tam nějaký příběh, který jste vyslechla, který vám otřásnul? Říkala jste si, to mě běhá mráz po zádech z toho? Běhá mi mráz po zádech z těch příběhů, kdy ty lidi zažívají opravdu drsný odmítnutí od svých rodičů. Jo, já chápu, že to pro mnoho rodičů je častokrát těžký to přijmout. My máme vlastně tu genderovou identitu strašně spjatou, ten gender máme strašně spjatý s identitou. Jo, že prostě rodiče jsou pyšní na svého syna nebo dceru a pak když prostě se oni rozhodnou jít do té jakoby přeměny v uvozovkách, tak to pro spoustu rodičů je těžký tohle přijmout, ale jsou rodiče, kteří prostě neslyší, nerozumí tomu, že jejich dítě bude takhle šťastnější a odmítnou, jo, vyhodí je třeba z bytu kvůli tomu, nebo prostě s nima odmítnou mluvit, nebo je prostě různým dalším způsobem nerespektujou. A to jsou situace, kdy jsem z toho jako opravdu smutná, těch příběhů. No. Ale zdaleka nejsou všechny, řekla bych, že u většiny případů ty rodiče, jim to třeba chvilku trvá, ale pak vlastně to pochopí, o čem to bylo a zjistí, že jako nejdůležitější pro ně je štěstí vlastního dítěte. A vlastně kvůli tomu, že pro ty rodiče to je složitý, tak jsem si do toho svého pořadu začala zvát i rodiče trans dětí. Už těch nebylo, není jich 40, jsou tam 4 v tuhle chvíli, ale jsou tam autentický příběhy rodičů a jedna maminka tam právě i vyprávěla ten svůj proces, jak ze začátku to odmítala, přišlo jí to úplně ujetý. Nevěřila tomu svému dítěti a pak postupně jako tomu začala přicházet na kloub a celý ten svůj příběh tam povídá. Takže i dobré konce. Já se ráda totiž soustředím na pozitivní věci. Budete to považovat za nezdvořilost, když bychom řekli, kolik vám je let? Nebudu, já to říkám veřejně, je mi 41 let. Tu proměnu jsem začala v 38. Ten okamžik, kdy se to zlomí, mě zajímá, protože abychom ten ještě doplnili, vy jste žila roky v... Jako muž. Jako bych řekla. Muž, jasně, ale řekl bych ve vztahu, ano. Dokonce máte syna, je to tak. Jestli mám správné informace. Kdy dojde k tomu zlomu, že si řeknete všechno ostatní musím obětovat tomu, abych byla šťastná tak, jak jste teď? Důležitý říct, že u každého to je jinak. Takže já když řeknu svůj příběh, je to můj příběh a lidi na to přicházejí v různém věku, různým způsobem. Já jsem měla vlastně v dětství takový fantazie holčičí pořád, strašně moc jsem se za ně styděla, přišla jsem si, že jsem divná, že to nesmí nikdo dozvědět. Co a dařilo. Dívčí fantazie? Koukala jsem na malou mořskou vílu, měla jsem tajně pod postelí obrázky princezen, fantazírovala jsem si, že mám na sobě ty krásné šatičky a že jsem ta princezna z nějaký Disney pohádky a tak. No a vlastně... tu mořskou vílu mám taky, musím říct, že jsem se díval, ale... Máte ji taky rád? No, tak díval jsem se, tak to řekl. Ale to ještě...
A tyhle ty fantazie mě nějak provázely celý život. Já potom vlastně jsem v dospělosti, jsem to měla takový jako zakrytý pod kobercem, přikrytý, protože jsem byla pořád v nějakém vztahu. Já jsem vlastně skoro nikdy nebyla single. A když jsem byla, měla jsem dva takový dlouhý vztahy, jeden trval 8 let, jeden 15. A když jsem byla v tom vztahu, tak já jsem se vlastně realizovala skrz ty svoje partnerky. Jo? Na to jsem přišla až zpětně, že vlastně jako mají třeba malý holky, mají barbíny nějaký na hraní, tak já jsem vlastně hrozně bavila s mýma partnerkama chodit nakupovat a prostě jako běžit ten, strašně jsem se zajímala o ten jejich ženský život. A ono se to takhle pořád jako stupňovalo, pak vlastně došlo k nějaký velký změně, když se nám narodil syn, tak vlastně ta moje manželka začala plnit roli matky, došlo tam k takovému trošku ochlazení v tom vztahu, nebo prostě prošel náš vztah nějakou krizí. A mně se to začalo strašně jako znova intenzivně vracet, ty fantazie, jo, o tom ženském životě, koukala jsem třeba nějaký zpěvačky, prostě identifikovala jsem se s nima. Pak jsem si začala i jako tajně hrát na tu holku a neměla jsem z toho žádný jako sexuální rajc, bylo to opravdu jenom, že jsem se prostě cítila dobře. Ale dělala jsem to tajně, strašně jsem se za to styděla. A potom jsem dospěla k tomu, že mi vlastně strašně vadí, že to dělám takhle ve skrytu, v tajnosti, že vlastně, já nevím, třeba jedu na víkend s rodinou a já se vlastně těším na to, až budu sama, že si ani nedokážu užít takový ten běžný čas, protože ty chvíle, kdy já se cítím šťastná a sama sebou, jsou jenom, když jsem sama doma a tajně. Svěřila jsem se o tom dvěma kamarádkám s tím, že za tím účelem, že jsem pořád jsem si myslela, že to je jenom hra na holku, že to je celý, že jsem prostě chlápek, ale že by mě bavila ta hra a chtěla jsem prostě zažít obyčejný den, prostě zajít si ven na kafíčko s kámoškou, prostě projít se po parku. A to jsem věděla, že už nedokážu sama, jo? Že prostě bych potřebovala nějakou pomoc, jako sehnat oblečení, naučit nalíčení, byla jsem strašně jako fouzatá, chlupatá. A za tímhle účelem se svěřila těm kamarádkám, no a oni najednou, já jsem byla strašně z toho vyděšená, to tak bývá, když to někomu říkáte poprvé, ale oni to hrozně hezky vzali, začali se ke mně v podstatě chovat, jako kdybych byla jedna z nich, začali úplně změnili svoje chování a začali mě pak i v takovém jakoby položertu oslovovat v tom ženském rodě. A já jsem to najednou zažila, byla jsem prostě fakt říkám chlupatá, fousatá, prostě jako vy. A najednou jsem zažila, že se ke mně někdo tak fousatá, fousatej mi přijdete teda. A chlupatej trošku, tady možná trochu na tý ruce. No a jak já jsem zažila poprvé v životě ten pocit, že mě někdo vnímá jako ženu a že se ke mně tak někdo chová, tak to byla pro mě ta úplně ta exploze v tom mozku. To bylo úplně, že mi to najednou všechno docvaklo, všechno to do sebe zapadlo a já jsem zjistila, že tenhle pocit chci mít prostě 24/7 a že proto budu muset jako udělat všechno, protože už jako si neumím představit, že by to bylo jinak. No ale ta nejzásadnější komplikace už byla na světě a to je syn, ne? Mm-hmm. No, ona to byla v tu chvíli domnělá komplikace. Pro mě vlastně největší komplikace byla manželka. Ta to ze začátku nevzala. Rozvedli jsme se. Musím říct, že teď v poslední době už máme přátelský vztah, že už se to nějak urovnalo po těch zhruba 3 letech. A ano, syn vypadalo, že to bude jako největší problém, ale nakonec se ukázalo, že vůbec. Jo, že vlastně malí děti říká se, nevím, do jaký míry je to podložený nějakým výzkumem, že děti před pubertou to vnímají úplně jinak, nemají ten gender tolik spjatý s tou sexualitou a on to vzal vlastně hrozně rychle a hrozně v pohodě a nemám pocit, že by jako měl s tím on vůbec jakýkoliv problém a to jak on sám, tak i mezi spolužákama ve škole všichni mě znají a zatím nenarazil na nic, nikde. Paní Králová, čím nebo kým jste pro vašeho syna? On mě oslovuje tati v ženském rodě. Je to trošku, ano, je to... Tati? Říká mi tati, mohla bys tati vydělat a tak. Je to takový náš gramatický konstrukt, ale pro ně je to úplně přirozený. My jsme se právě s ex-manželkou domluvili, že nechceme, aby to působilo, jako že přišel o tátu, že má prostě dál tátu a mámu. Akorát prostě táta je holka, on to takhle bere a já to vždycky ilustruju takovou historkou, když jsem byla ještě poměrně na začátku té tranzice, tak ho oslovila nějaká holčička na hřišti a ptala se ho, hele, prosím tě, proč tvůj táta vypadá jako holka? A on řekl, protože chce.
A ona mu řekla aha a jeli dál. A dál to prostě vůbec neřešili, jo, že prostě pro ty malé děti je to překvapivě, byť nám dospělým to přijde jako něco jako strašně komplikovaného a složitého a těžkého, tak ty malé děti to mají takový na pohodu. A myslím si, že to je možná částečně i tím, že ty malé děti si třeba hrajou, jo? Že on je třeba chvilku Batman, chvilku Spiderman, že pro ně jako změna těch rolí a nějaký identity vlastně není až tak vzdálená jako nám dospělým. Vy, pokud jsem to dobře pochopil, odmítáte změnu pohlaví? Já odmítám tu operaci, no. To vůbec jakoby ten termín změna pohlaví už je takovej jako, tak co si pod tím představit. Protože žena jste. Žena jsem, ženou se cítím. To slovo má význam podle kontextu, v jakém ho použijete. V podstatě většina lidí používá slovo žena a muž tak, jakože jako ženu označujete člověka, kterýho za ženu považujete. Já vám to jako vysvětlím ženu, úplně, já vám to úplně vysvětlím, protože... Na mě mluvíte moc rychle, asi jo. Jako ženu vnímáte člověka, kterýho za ženu považujete? Mm-hmm. Takhle vím, jo, protože lidi říkají třeba jako ženy, že se to dělí podle pohlavních orgánů, jo. Ale v realitě vy nevidíte nikoho s pohlavníma orgánama. V civilizaci, ve které žijeme, tak s výjimkou sauny a sprchy vidíte všechny lidi oblečený, takže nedokážete odhadnout, kdo co má v kalhotech, jo. Například u transmužů, tam pokud berou testosteron, tak oni se změní k nepoznání. Prostě transmuže nedokážete poznat. To může být tady kdokoliv, tamhle pan kameraman, vy, kdokoliv z vás může být transmuž a nepoznal byste to. Jo? A netušíte. Počkejte, udělejte mi jasno, paní Králová, transmuž a transžena. Mm-hmm. Takže transžena jsem já. Transžena jste vy. A transmuž, když je to obráceně. Tedy kdyby pan kolega byl dřív ženou. Mhm. Zjednodušeně, ano, takhle by se to dalo říct, ano. Tak jsou na to takové pilulky, že mi to na něm teď nepoznáme. Spíš injekce, že to nepoznáte, že bude vypadat prostě takhle, jak vypadá, bude mít fousy, chlupy, nepozná, bude mít hlas hluboký, nepoznáte na něm vůbec nic. U transžen je to, záleží na kombinaci dvou faktorů, záleží na věku, v jakém se začne s tou hormonální terapií a záleží na nějaký genetický výbavě. Takže na spoustě transžen to poznáte nějakým způsobem, ale jsou transženy, na kterých to taky nemáte šanci vůbec poznat, i kdyby to byla vaše kolegyně v práci, se kterou trávíte 8 hodin denně. Paní Králová, proč teda nejdete do té operace? Čeho se? Jo, mám, já bylo jsem, by to se vším všudy, takzvaně. Vy jste mi říkal, že tenhle pořad má 20 minut a já jsem o tom natočila 40-minutový video, kde odpovídám na tuhletu otázku. Takže když tak se prostě podívejte na ten můj kanál, pokud vás to zajímá nějak do hloubky, na ten můj pořad. A když bych to tak jakoby zjednodušila. Já si myslím, že největší jako problém trans lidí je, že se ten problém sexualizuje. Že se dělá, že to je prostě něco, jako že to je sexuální, že to děláme za nějakým sexuálním účelem. Sex je součástí lidského života, ale je to prostě jenom nějaká součást. Mně jde o to, abych jako žena žila od rána do večera. Jo, když si to tak představíte, tak týden má 10 000 minut zhruba a zkuste si říct, kolik z těch minut trávíte nějakou sexuální aktivitou. Tak asi tak je, pro trans lidi je sex stejně důležitý jako pro všechny jiný lidi. Hraje nějakou část. No jo, ale vy tím o ten sex přicházíte. Nepřicházím, já... Můžete ten sex prostě provozovat nějak jinak. Já bych tady do tohohle toho zrovna, jste se mě na začátku ptal, jako jestli je něco, o čem bych nerada mluvila. Nerada bych zabrušovala do nějaký biomechaniky, ale řeknu to. Já vám řeknu, kdyby... mířím. Já totiž mířím k zákonům. Mm-hmm, protože jsem někde četl, že v naší zemi, na rozdíl od jiných zemí, je to tak, že musí být ukončená reprodukční schopnost. Je to tak. Abyste mohla se tedy nechat operovat a změnila se úplně na ženu. A platí to i u mužů tedy? Platí to i u mužů. Já jenom v rychlosti dokončím, co jsem jenom chtěla říct. Podívejte, kdyby za mnou přišla Arabela s kouzelným prstenem a řekla, že mi vytvoří super funkční ženský orgán, tak řeknu okamžitě jasně, jo. Ale já se prostě upřímně bojím. Já jsem nikdy v životě nebyla v nemocnici, já jsem nikdy nebyla v narkóze. Já jsem už slyšela několik historek o tom, jak se to nepovedlo, že tam byly nějaký trvalý následky nebo různý prostě pooperační komplikace. A mě to jakoby nestojí za to. To, co má člověk nebo nemá mezi nohama, to je důležitý pro jednoho jediného člověka a to je váš partner nebo partnerka.
A pokud vy si ten život dokážete nějak zařídit tak, že pro ty lidi, kteří s váma jako sdílí ten váš intimní život, to překážkou není, tak není co řešit. V běžném životě je to úplně jedno. A mě prostě ty rizika nestojí za to, abych tohle podstupovala. Takže to je jako odpověď na tu otázku, proč já na operaci nechci, nicméně mám o tom 40-minutový video. A teď k té legislativě. No, my jsme prostě jedna z úplně posledních zemí v Evropě, která to má takhle nastavený. Ta většinová veřejnost si myslí, že ten zákon tvrdí, že jakoby si musíte nechat přešít ten pohlavní orgán, že si musíte nechat jakoby vymodelovat jako vagínu a pak dostanete to F-ko do občanky, anebo obráceně. Nicméně není tomu tak. Ten zákon vyžaduje opravdu trvalé znemožení reprodukční funkce. Jedná se, přesný termín je kastrace, jedná se o úplné odebrání pohlavní žláz. No říkejme to první do kastrace. Sterilizace může být vratná, sterilizace je jakoby širší pojem. Je to úplné odebrání pohlavní žláz, takže u transžen se jedná o odebrání varlat, u trans mužů se jedná o odebrání vaječníků a dělohy. A to stačí. Já znám osobně několik transžen, který z nějakých endokrinologických hormonálních důvodů si nechali odebrat varlata, ale k té velké operaci se nerozhodli, přesně jako z těchto důvodů, že to pro ně nebylo tak důležitý a dostali od českého státu F-ko do občanky, mohli si změnit jméno a přitom mají penis. Reálně. Nejde o ten pohlavní orgán, jde jenom o to. O tu reprodukční schopnost. O tu reprodukční schopnost a jsme jedna z posledních zemí v Evropě, která to takhle má. A s tím se pojí různý problémy. Jednak vy si vlastně nemůžete svobodně zvolit jméno. Já se vlastně nemenuji Lenka Králová ve svých dokladech. Je to z právního hlediska Lenka Králová je můj pseudonym. Stejně jako Lucie Bílá nebo... Proč byste si nemohla změnit jméno? Můžu si změnit jméno, ale... Za 600 korun nebo kolik? Můžete si změnit jméno, ale v zákoně je napsaný, že si muži můžou vzít pouze mužská jména a ženy pouze ženská. Takže trans lidi si musí, pokud se nerozhodnou pro tu operaci, a pokud se někdo rozhodne pro tu třeba modelaci té vagíny, tak ta sterilizace je toho nedílnou součástí, tak si můžete vzít maximálně neutrální jméno, což jsou jména, které jsou pro muže i pro ženy zároveň. Můžete být třeba Alex, René a tak. Ale Lenka je opravdu jako výslovně ženský jméno a já, když mám to M-ko v občance, tak já se nesmím jmenovat Lenka. Stejně tak je zajímavý, že ženy, nebo jak řekněme lidi, co mají F-ko v občance, už teďkon od 1.1. si nemusí dávat to ová za příjmení, ale kdybych já si chtěla dát ová, tak nemůžu. Obráceně to nefunguje. Takže já se nemůžu svobodně jmenovat, jak chci. Já jsem se rozhodla, že si to neutrální jméno brát nebudu, že mi to za to nestojí, takže já se normálně v občance jmenuji úplně svým původním jménem. A krom toho mám tam to M-ko a vy vlastně... Ten problém je, že vy neustále prozrazujete svůj největší jako intimní tajemství úplně cizím lidem, kdykoliv se legitimujete někde. Já říkám takový přirovnání, představte si, že byste měl třeba nějaký intimní tajemství svoje, který nechcete, aby nikdo věděl, nebo možná jako nejbližší rodina. Teď si představte, že byste si ho napsal na takovej žlutej papírek, nalepil si ho na občanku a od teďka ukazoval tu občanku všude s tím žlutým papírkem. Tohle to jako my trans lidi zažíváme. My, co jsme se jako buď na tu operaci čekáme, anebo jsme se pro ní nerozhodli. Jo? Ještě bych možná zdůraznila, že pro mnoho trans lidí je to, co tam mají mezi těma nohama, strašně důležitý. Že na tu operaci chtějí jít. Ale tady bylo právě médiama předkládaný dlouho, že to takhle musí mít všichni a to zdaleka není pravda. Jde o to, jako každý to má trošku jinak. Žádnej ten příběh není univerzální. Řekněte mi, Lenko, přece vás musí napadnout, nebo muselo napadnout během těch posledních mnoha let, co když se najde chvíle, kdy to budu chtít zase opačně? Kde máte jistotu, že nebudete mít touhu být mužem? Nemám, ale já to cítím úplně na 100%. Já jsem fakt jako, já jsem zrovna člověk, který nezaváhal. Žiju tím ženským životem asi 3 roky a nezaváhala jsem ani sekundu. Jde to nějak popsat, ten okamžik, kromě teda mořské víly, ale to jsou detaily, ten okamžik, kdy pochopím, že jsem ve špatném těle. Já jsem o tom hluboce přemýšlel včera odpoledne a já ještě nemám ani střípeček toho, že bych si... Přemýšlel jsem o tom. Ono se to strašně obtížně předává. Jo? Já to říkám, jako kdybyste měl nevědomýmu vysvětlit, co je to červená barva. Jo? Je to opravdu vnitřní pocit.
A ještě já teda nerada říkám o sobě, že jsem se narodila do špatného těla, protože já svoje tělo nevnímám jako špatný, vlastně celkem dobrý, mám super ruce, nohy, prostě mozek, srdce, všechno jako funguje. A mě vlastně spíš hodně vadila ta sociální role a vlastně těma hormonama jsem měla potřebu z toho tělo trochu upravit a vylejzrovat fousy. Operativní zákrok, která na sobě nemám vůbec žádný, všechno se to povedlo jenom těma hormonama. A co byla ta otázka, prosím vás? Jo, jestli, jaké je to pocit? Jestli se to dá nějak vysvětlit. Pro mě to byl opravdu euforie. Třeba nás teď sleduje někdo, kdo s tím bojuje a takovýmu člověku pomůžete. Jo, když, pro mě, když jsem to pochopila, když mě ty dvě kamarádky začaly oslovovat v tom ženském rodě, tak pro mě to byl neskutečně euforický pocit. Já jsem chodila týden po Praze, já jsem se jenom smála, usmívala jsem se, všechno mi přišlo jako najednou úžasný, jsem konečně pochopila jako do hloubky, co je můj životní problém. Když za mnou někdo jde s touhletou, to co vy říkáte, tak já jim většinou radím, ať zkusej buď zavřít si oči a prostě fantazírovat si o tom světě a zkoumat, co to s nima dělá, jako kdybyste si zavřel oči a představoval si, že prostě žijete obyčejný ženský život, jestli to pro vás je jako euforická představa nebo nikoliv, jenom tak prostě sledovat ty svoje vnitřní pocity. A druhou věc, kterou můžete udělat, je, že tak úplně stejně jako já, že se svěříte úplně nějakým nejbližším přátelům, řeknete jim o tom a poprosíte, jestli by vás takhle mohli třeba oslovovat a chovat se k vám jako v tom genderu, v jakým prostě potřebujete a znova zjišťovat, co to s váma dělá, jestli se prostě na to těšíte. A stejně tak to můžete udělat na sociálních sítích. Vy si můžete založit profil, anonymní, že jo, na sociálních sítích nemusíte mít svoje jméno, příjmení a rodné číslo, můžete si vytvořit jakoby falešný profil v uvozovkách, i když ono pak vlastně ten, co máte teď, vlastně je falešný, nakonec na to přijdete. A můžete tam vystupovat v té roli, jaká vám je blízká a zkoušet si to. A když zjistíte třeba jako lidi ve škole, že pak sedíte ve škole a celou dobu se těšíte na to, až přijdete domů Facebooku a tam konečně budete moct být sami sebou pod tou správnou identitou, tak to jsou takový signály, myslím si, že velmi jako velmi silný signály, když prostě o tom myslíte, uvažujete o tom a už vůbec pokud někdo o tom jako začíná uvažovat a tyhle otázky si klade, protože lidi, co tu genderovou dysforii nemají, tak si takovýhle otázky většinou nekladou sami sobě. Naše společnost přijímá definitivně transgender lidi, nebo máte pocit, že to je taková ta trošku pokrytecká hra, jakože ano, ale zaplať pánbůh, že jsem tam, kde jsem. Prosím vás, je to ano, tu otázku dostávám často a nedá se na ně jednoduše odpovědět, protože jako Česká republika to není jako homogenní nějaký těsto, kdyby to všude bylo stejný. Jo, záleží strašně moc na tom, z jakého jste města, jakou máte rodinu, jaký máte přátelé, sociální status, práci a tak. Takže já třeba osobně jsem to měla úplně na pohodu. Já jsem měla přijetí od rodičů, já jsem jediný vlastně velký problém měla s tou manželkou, pro kterou to bylo těžké to přijmout. Ale já jsem neměla vůbec žádný problém v práci, jo, živím se jako ta programátorka, nepřišla jsem o práci, nesnížil se mi nějak příjem, nezažila jsem nikde žádný posničky, měla jsem spoustu přátel, všichni to skvěle vzali, takže bylo to vlastně super. Já jsem to měla super. Ale znám osobně lidi, kteří to měli jako strašný, kteří třeba, nevím, v práci zažili šikanu jako na učňáku, který prostě rodina je vyhodila z bytu. Je to strašně různý. Mm-hmm. Takže nemůžu, já si myslím, že na tu otázku nejde odpovědět, protože prostě jakoby český národ není jako jednotná homogenní hmota. Jak vás teď berou vaši rodiče? Říkají vám ženským jménem nebo mužským? Moje rodiče to vzali velmi dobře a myslím takhle. Troufám si říct, že mi to strašně zlepšilo s nima vztah. Myslím, že možná i tím, že jsem konečně sama sebou. Já jsem dříve měla se svými rodiči docela konflikty a teď bych řekla, že vůbec. A jo, ano, samozřejmě, ono to pro ty blízký lidi je těžký si na to chvilku zvyknout, takže se samozřejmě pletli, konec konců já jsem se pletla i při oslovování sama sebe, když prostě 38 let používáte nějaký rod, tak jako přepnout na druhý nejde prostě ze dne na den, ale vycházeli mi ve všem stříct a byli prostě skvělí. Ten spolek Transparent, o kterém, teda vy jste tam členkou? Já jsem členkou. To je
spolek, který se stará o pomoc těmto lidem. Rozumím tomu dobře. O ano. Informování veřejnosti. Informování veřejnosti, pomoc těm lidem. Děláme různé aktivity. Děláme třeba podpůrné skupiny, kam lidi, kteří takhle přesně tápou, jako vy jste to tady popisoval, když třeba někdo si není jistý a teď tu otázku v sobě tak jako žmoulá, tak může přijít na podpůrnou skupinu, kde prostě sedí lidi v kruhu, jo, nic se nevynáší ven, jako žádný informace, můžete tam bezpečně, svobodně si říct o radu nebo pozdílet, co vás trápí, takže to je jedna věc, kterou Transparent dělá. Transparent třeba vzdělává psychologii, protože to je hodně potřeba, jako v Česku psychologové na to nejsou připraveni. Jezdíme na různé besedy, diskuze, mluvíme do médií a pak třeba děláme i obyčejné věci, jako že pořádáme pro trans lidi pikniky, kde se můžou seznamovat, protože ono to strašně pomáhá, když tam člověk není sám. No a to znamená, že vy, vzhledem k tomu, že takto veřejně vystupujete na tom svém YouTube kanále a na těch besedách a tak, tak máte nazbíranou řadu zkušeností. Z tohoto pohledu věříte v to, že existuje něco, čemu se teď říká nebinární člověk? Já sama nebinární nejsem a vím, ale věřím tomu. Jo, že to. Věřím tomu, protože jako ono to nejde vysvětlit, stejně jako ta moje identita nejde vysvětlit, stejně jako ta vaše, jo, kdybyste měl já někomu. Já vaši identitu naprosto chápu. Jo. A já naprosto rozumím tomu, že u té nebinární identity možná bychom asi měli vysvětlit pro diváky, co to je. To jsou prostě lidi, kteří se nějak necítí komfortně ani v jedné z těch jako škatulek. Jo, že prostě ani žena, ani muž. Ani žena, ani muž. A já se přiznám úplně na rovinu, že pro mě to byla taky cesta k tomu tohleto přijmout a pochopit, že jsem taky na to ze začátku nekoukala úplně jako, že mi to bylo jasný a říkala jsem si, no to je taková nějaká pro ně přestupní stanice nebo oni nevědí, co by, ale mám mnoho nebinárních přátel a najednou jsem jako nějak jsem to pochopila. Přišla jsem na to, že to je úplně jako v pohodě a pro mě, když se bavíme o těchto těch věcech, tak vždycky ono není potřeba něco nutně chápat. Jo, to máme takový předsudek, že musíme všemu jako nutně rozumět. Ono stačí si vždycky uvědomit, jestli ten člověk někomu jinému ubližuje tou svojí věcí, co dělá, nebo ne. Jo, když někdo prostě křičí, že by se měli, nevím, nějaký rasistický ty, tak a vyzývá třeba k tomu, že je potřeba lidem ubližovat, tak je to úplně co jiné, když si někdo žije svůj život. Jo? A pokud ten člověk se cítí tak, že není ani mužem, ani ženou, je to jeho věc. Mm-hmm. Nikdo jiný tím nějak netrpí, nikdo jiný tím nějak nikomu jinému tím neklesá životní úroveň, neovlivňuje to nějak život nikoho jiného než toho daného člověka a je to jeho věc a má můj respekt. Ještě jedna věc, která to mě nedá, řekněte mi, existuje řada vtipných poznámek, vtipů a tak. No je. Ale to je ve všech, to je na policajty, na blondýny a tak. Jak toto nesete? Máte v této věci, ptám se vás, jo, smysl pro humor? Helejte, znáte já nějaký vtip o transgender osobách třeba? Já nevyprávějte jsem ho, jenom jestli vás to uráží. Já jsem teď zrovna měla na Střeláku stand-up comedy show, teďko v rámci Prague Prideu, takže se diváci můžou kouknout na můj Facebook nebo Instagram, kde jsem měla 20-minutový pásmo a lidi se hodně smáli a měla jsem tam forky na tohle téma. Takže ano, já jsem sebevědomá, silná žena, se mnou jako mě ty forky jakoby neuráží, když jsou blbý, i když jsou blbý a hloupý. Nicméně chtěla bych říct tady důležitou věc, je potřeba si uvědomit, jako kam ten humor cílí a jaký má účel. Ono, když si děláte legraci z lidí, kteří jsou v pozici moci, jako, já nevím, politici třeba, tak je to úplně něco jiného, než když zesměšňujete, děláte si legraci z lidí, kteří nějakým způsobem si jako nesou těžký úděl, jo. Jo, je prostě taková nejance dělat si jako legraci z lidí, kteří jsou třeba na vozejčku, nebo nějak nemohoucí, jo, nebo prostě mají nějaký handicap, něco těžkého si v životě nesou. Takže opatrně vlastně. Tyhle ty říkám, lidi vlastně můžou to těžce níst, může jim to opravdu jako ubližovat. A myslím si, že humor by měl lidi bavit, měl by obohacovat náš život a neměl by ubližovat. A tam vidím jako tu ostrou jako dělící linii, co je OK a co není. Jako jestli to ubližuje nebo ne. Tak jo, držím vám palce a děkuji za to, že jste přišla do XTV. Já vám moc děkuji za pozvání, zdravím diváky, na shledanou. Naším hostem byla Lenka Králová.